vítám. Pojďme rovnou k věci, máme na to tu hodinku. Já nejsem úplně silný v Apexu, jsem to spíš takový pozorovatel, vzhledem k tomu, že to souvisí s Oracle databází a já jsem fanda Oracle databáze, tak se Apexem samozřejmě zabývám tak spíš z toho zájmu, ale nejsem, řekněme, takový ten velký vývojář, kterých tady máme i interně v Oracle obrovské množství a jen tady lokálně. Přesto říkám, pozval jsem si na to experta spíše z oblasti, která souvisí s zákaznickým vývojem, což je člověk, s kterým i delší dobu se potkávám, to je Libor Havelka, takže tě taky vítám, Libore. A on udělá takovou tu praktičtější část, požádal jsem ho i, aby vstupoval třeba do té mé sekce toho úvodu. Je to i mířeno pro vás, jenže jste se nesetkali s Oracle Apex, ale i ti, kteří s tím už pracují. Já jsem si vzal prezentaci, která se mi hodně líbila, dělal ji člověk u nás, product manager za Apex a byla představena na Oracle Open Worldu minulý rok. Jestli jste tam někdo byl, tak prezentaci znáte. Já ji nebudu dělat celou. Ta prezentace je poměrně dlouhá, obsahuje i výčet komponent, takže spíš se v určitou chvíli zarazím, předám potom na tu praktickou část slovo Liborovi. Apex je tady dlouho, Oracle Application Express se to dá taky nějakým způsobem nazvat, méně kódu, rychlejší a lepší způsob vytváření aplikací. To je asi to hlavní, co jsem si zapamatoval z té přednášky našeho produkt manažera. A pojďme se podívat, co v tom svém úvodu, řekněme, představil. Vy budete mít k dispozici, budete si moct i tu prezentaci později projít celou. Takže k tomu Apexu. Budu nějak tak těžit z toho, co si k tomu pamatuju a co si myslím, že je důležité. Apex se tedy používá pro vytváření desktopových a mobilních aplikací pro Oracleovskou databázi. Apex vám umožňuje navrhovat, vyvíjet, nasazovat uživatelsky velice příjemné databázově řízené aplikace, a to buď to u vás na infrastruktuře, anebo v cloudu. Máme k dispozici i stránku, bude zmíněna potom v takovém summary, který tam v té prezentaci je. Vytvoříte si rychle report, můžete si vytvořit velice jednoduše formulář, graf, kalendář a to vše nad svojí databází. Vývojáři, ať už to jsou ITci, kteří jsou zvyklí programovat a znají určitou taktiku vývoje, ale řekněme i vývojáři laici, kteří znají tak trochu SQL, mohou velice snadno vytvářet aplikace a publikovat svoje data a vytvářet opravdu i robustní aplikace. Apex využívá téměř většinu funkcí Oracle databáze. Je používán z mého pohledu, jak se s ním potkávám. Používán je i velkými, malými zákazníky napříč celou řadou odvětví. Ať už to je k řešení business problémů, kde jsem se potkal s tím, že business si nainstaloval lokálně Apex a používal ho k publikování a zasahování do dat, které standardně jsou upravovány a spravovány velkou bankovní aplikací. Setkal jsem se i s tím, že v Apexu byl napsán, a ne jednou, ale vícekrát jsem se s ním potkal, robustní systém, například warehouse, to znamená i takovéhle systémy, tisíce bankovních aplikací a pojišťovacích aplikací. Zákazníci zjistili, že Apex je snadný způsob, jak rozšířit vlastně i existující systém, který je například, já nevím, může to být Oracle e-business suite, ale i váš, vámi dodávaný systém, takže ho ten Apex může jakoby si nastavbou rozšířit. Široce se používá k vytváření aplikací, které vlastně opravdu ty zákazníci chtějí využít k podpoře. Může to být i například pro back office, kdy jsem se potkal s tím, že back office potřeboval vytvořit jednoduchou aplikaci pro update záznamů, které by standardně musel pracně updateovat přes velkou robustní aplikaci. Ten výhoda, proč to zákazníci používají.
nebo ta charakteristika toho Apexu. Jednoduše použijete webový prohlížeč, to znamená, není potřeba lokálně nic instalovat. Máte adresu URL pro přístup k vývojovému prostředí, nepotřebujete tedy žádný klientský software. Deklarativní rámec ukládá definice těch aplikací do databázových tabulek Oracle. V rámci Apex Engineu není potřeba zase žádná kompilace nebo generování kódu. Veškeré zpracování těch dat, tedy stránek, provádí nějaký PLSQL framework přímo nad datovým schématem v databázi Oracle. Je to proto z pohledu mého jako databázisty se mi zdá, že to je velice efektivní metoda pro zpracování dat přímo v databázi a výsledky poté jsou odeslány formou HTTP a přes HTTP nebo HTTPS formou HTML stránky. Co je klíčové i pro hodně zákazníků, z mého pohledu, že Oracle Applex je součástí Oracle bez licenčních nákladů na vývoj nebo nasazení této aplikace. To znamená, není potřeba si kupovat nějakou licenci pro to, abych mohl v Apexu vyvíjet. Není potřeba si kupovat licenci pro to, abych potom tu aplikaci, která je v Apexu vyvinutá, nějakým způsobem distribuoval na cílovou platformu. Údržba Oracle Database Maintenance, která je například pro databázy, v tomto případě tedy se bavíme o komponentě, která je součástí databáze, tak údržba Oracle Database Maintenance zahrnuje podporu pro Application Express. Když se přihlásíte do služby cloudovské schéma service, budete mít k dispozici část Oracleovské databáze s aplikací Express jako vývojovým prostředím, které je již předkonfigurované a připravené k zahájení vývoje. Je tady stránka uvedená apex.oracle.com, takže vlastně můžete rovnou začít, pokud nemáte prostředí nebo máte prostředí oraclovské, které neobsahuje nebo není připraveno pro vývoj, tak můžete začít přímo na Oracle Cloud Service, kde máte i zdarma možnost s Apexem pracovat do nějaké velikosti uloženého prostoru. Aplikace, ten Apex je vydáván častěji než Oracleovská databáze, takže důležité je získat nejnovější verzi aplikace Oracle Apex OTN a tu si potom například nainstalovat. Tady je zase odkaz apex.oracle.com/OTN. Co bylo tady? Jádrem, tady je myšleno to na tomto snímku, že jádrem aplikačního engineu, který tu poskytuje ty operace, tak vlastně máte k dispozici možnost využití ověření aplikací, řízení přístupu na úrovni té stránky a objektu, interakce s databázy, to znamená jakýsi framework, validace formulářů, správa, relace toho spojení, správa těch tabulek, ochrana a další komponenty, které tam jsou, bez nutnosti vlastního vývoje. Vše je definováno a je možné využít. Aplikační objekty, jako jsou formuláře, reporty, grafy, různé navigační prvky jsou definovány deklarativně, což lze potom velice jednoduše, rychle a funkčně začlenit do toho svého aplikačního vývoje. Zase cílem je zvýšit agilitu toho vývoje, s kterým se ten vývojář potkává. Jak už jsem zmínil na začátku, cílem je, to si hodně pamatuju právě z přednášky našeho produkt manažera za Apex, méně kódu, vyšší produktivita v krátkém čase za méně nákladů. Apex využívá výkonné komponenty, které poskytují tedy reporting, vizualizaci dat, ovládací prvky. To umožňuje právě těm vývojářům, aby se zaměřili hlavně na ten business problém a na dodávku toho řešení a méně času na to, aby opakovaně vyvíjeli to kódování nižší úrovně. Samozřejmě mnoho frameworků, ať už Java frameworků, případně Python a podobných frameworků, dneska jdou podobnou cestou. Tady opravdu jdeme hodně dál, aby se
hodně soustředili vývojáři na business problém a dodávku řešení a na méně na to, aby psali nějaký kód pro některé prvky. Přechod tedy od toho nápadu, kdy chci něco řešit, se zmenšuje k tomu, aby vzniknul výsledný aplikační model, aplikace z, řekněme, měsíců na týdny. Na ten první takový prototyp, který chcete třeba biznis ukázat nebo biznis ho chce vyzkoušet. Takže udělám databázové objekty, následně si zkusím prototypovat první aplikaci přímo nad objektama databáze a ve výsledku ji potom nějakým způsobem publikuju, nasadím. Ten Apex vlastně s tím malým množstvím kódu a vysokou produktivitou dává velkou šíři toho, jak rychle začít. Výhoda, jak říkám zase zpátky, je, že můžete začít zdarma. Tahle kombinace je velice, velice zajímavá. S tím, že v budoucnu, tím, že to je nad Oracleovskou databází, lze škálovat, že dělat i dostupnější web a podobně. To si myslím, jakoby přináší pro ty vývojáře hodně zajímavé prvky. Tady jsou zmíněny komponenty, nebudu je úplně všechny procházet, jakým způsobem vlastně na přístup k datům, ten data access, na navigační prvky, biznisová logika, přístup na řízení těch jednotlivých sessions, interakce s klientem. Já pak na závěr udělám možná nějaký můj pohled, ještě nějaký user interface, využití části pro to uživatelské rozhraní, tedy nějakých témat, knihoven, deklarativní způsob práce s těmi styly a podobně. Tyhle věci se tam začaly objevovat později. Myslím si, že ve verzi 5 a 5.1 jsem to neviděl. Zmíním možná později malý komentář. Tak, tady jakási architektura, to znamená naznačená architektura toho Apexu, je jednoduchá, požadavky na stránky a volání z prohlížeče jsou přepracovány přes nějakou střední vrstvu k jejímu provedení v Oracle databázi a jsou vráceny jako odpovědi HTML v prohlížeči. Ve střední vrstvě není prováděna žádná manipulace nebo zpracování těch dat, místo toho Apex Engine uvnitř Oracle databáze přijímá vlastně tu stránku, komunikuje s datovými schématy v databázi. Ta střední vrstva může být buď služba Oracle REST Data Service, ODS, běžící na serveru, nějakým Java server, buď to může být Oracle WebLogic, Oracle Glassfish nebo Tomcat, nebo to může být Oracle Embedded PLSQL Gateway, která je součástí Oracle databáze. Je často i běžné, že vlastně OHS se vlastně nějaký HTTP server instalovan předtím a vystupuje jako jakási proxina, která předává třeba obrázky nebo doplňuje obrázky do těch stránek a podobně, aby se nějakým způsobem celá tato architektura balancovala. Určitě ten, kdo z vás s Apexem pracoval, tuhle tu zkušenost v tomhle případě nějakou má. Umístění Oracle Apex, jak ho umístit, nejvhodnější asi tak, aby se samozřejmě v té vaší organizaci nacházel tam, kde se blíží k těm datům. On standardně vlastně má tu vhodné umístění, protože se nachází společně s daty, které zpracovává. Ale v té, od které verze, myslím, jestli už to bylo od verze 18 nebo něco takového, nebo 5, Oracle Apex poskytuje možnost provádět SQL nejenom v lokální databázi, kde Apex běží, ale také na vzdálené instanci Oracle. To je umožněno díky funkcionalitě REST Enable SQL, která se objevila v tom ORDS 17.4 a pokud je v instanci aktivní funkce REST Enable SQL, tak lze ty příkazy SQL předávat ve formátu JSON pomocí požadavku HTTP POST. Výsledek spuštění jsou pak vlastně takový, že jsou předávaný jakoby self-describing odpovědi JSONu, kde vlastně ten JSON to v sobě má přesně napsáno. Klienti potom mohou komunikovat s tou databází Oracle pomocí těch otevřených protokolů bez nutnosti SQLnetu. Předpokladem tedy jenom zmiňuji, že pro použití SQL s povolenou funkcí REST je mít nainstalovaný alespoň ORDS 17.4, ty starší verze 3.0 a podobně ten REST Enable SQL nepodporují.
Tak, teď přemýšlím tady k tomuhle z tomu externí službu REST, její registrace. To si myslím, že potom, kdyby to někoho zajímalo, tak bych to ještě možná zkusil z dokumentace zmínit. Ten způsob, jak se s tím pracuje a vlastně těch vztahů mezi workspacey a schématy, tak z mého pohledu je hodně. Můžete mít ve vaší organizaci jednu databázi Oracle, která bude mít hodně nějakých oddělení, z nichž každé bude mít svůj vlastní workspace, kde budou vytvářet aplikace a každému z těchto workspaceů se přidělit jedno nebo více schémat. Potom následně databázový admin spravuje tu infrastrukturu a ty oddělení jsou zodpovědný za vytváření vlastních aplikací. Jak říkám, je to ta možnost, jak to udělat, to je tady hodně, hodně variabilní. Vzhledem k tomu, že Apex můžete instalovat do Oracleovské databáze, máte velkou flexibilitu, kde to vlastně poběží. Vy vlastně můžete importovat aplikaci Apex do jakékoliv jiné Oracle databáze, ve které máte nainstalovanou stejnou verzi, nebo novější verzi Application Express. Můžete také vyvíjet svůj vlastní, řekněme, aplikaci, svůj vlastní notebook z Oracle, na svém notebooku z Oracle XE, která je zcela zdarma, obsahuje také Apex, nebo přímo na tom cloudu, jak jsem zmínila, pak jednoduše aplikaci vyexportujete, nasadíte, nebo nasazení na Oracle Database Service poté, co se ta vlastně aplikace nějakým způsobem zavede, získá širší použití, tak ji přesunete třeba i k sobě do nějakého privátního cloudu a podobně. To je asi tak, řekněme, míněno tady na tom snímku, na tomhle slajdu, způsob toho, jak pracovat, jak je přesouvat. Není to tedy nějakým způsobem závislé, není to omezené, můžete začít lokálně, pak jít na větší distribuci, pak jít do cloudu a i zase zpětně, jak jsem řekl, začít v cloudu, kde si to prostředí nějakým způsobem nasetapujete a pak to přesunete do své organizace. Lehká historie pro ty z vás, kdo s Apexem pracuje delší dobu. Náš produktový manažer tady k tomu měl poměrně širokou takovou povídku o tom, jak to vznikalo. Já úplně ten zrod, já si spíš pamatuju ten začátek původně pojmenovaný HTMLDB při prvním vydání, pak vlastně to šlo, vylepšovalo se to s těma jednotlivýma verzema. Aktuální verze produktu je Apex 18.1, připravuje se 19, která vždycky jde s tím číslováním verze pro Oracle databázi, stejně jako služba Oracle REST, Data Services a i ta, která je potom v Oracle Cloudu. Je to, tady když se podíváte, tak už to je opravdu dlouhý vývoj, 15, možná i víc. Vím, že bylo zmiňováno, že už přes 18 let se vlastně trvá, kdy se objevil první nápad, jakým způsobem dělat to kódování v Apexu, takže během té doby se to hodně vyvinulo. Není to nástroj, který tady teďka pro ty z vás, co třeba neznají, představujeme nově. Je to něco, co žije dlouhou dobu, je to něco, co má i velikou podporu. To znamená, když něco chcete řešit, chcete se něco dozvědět, sdílet svoji apku, tak nebo se setkat někde s vývojáři, tak je zde k dispozici fórum apex.oracle.com/community, případně aktivní blogeři, kde se domlouvají, setkávají, k dispozici knížky, fóra, komunitní webové stránky, po setkání jsou celosvětové konference a i lokálně byl jsem tady účasten zajímavé konference od firmy Apex, která vlastně se i tak jmenuje, protože nad tím frameworkem vyvíjí. Takže se tady dělá a pořádají i Apex Day spolu s našimi produkt manažery z Anglie a myslím si, že z Ameriky jsem tady kolegy neviděl, ale je to velice zajímavé setkání. Jak říkám, prezentaci budete mít k dispozici, můžete se na tyhle ty weby potom podívat, zkusit s nimi pracovat. Jsou tam zde i poskytovány různé doplňky, vylepšení toho, jak ten Apex funguje. Tady je internet sajta, která je celá postavená na Apexu, boldwithapex.com, kde jsou vlastně ukázky toho, co se s Apexem dělat. Hrozně dobrý a
To třeba já oceňuji, když říkám, já jsem spíš vývojář Pythonu, ale co se týká samotného Apexu, tak oceňuji, že jsou zde velké množství ukázek, které lze použít pro ten začátek. Je tady, jak už jsem zmiňoval, linky, které slouží k práci nebo k tomu, abyste začali, tedy nějaká Apex Service, Oracle Technology Network, Apex Community, Apex Low Code, Quick SQL, Database Cloud Service, Oracle Learning Library, Oracle Apex Education. Když se na to pak podíváte, ono třeba Oracle Learning Library taky postavené na Apexu. Jenom ještě tady potom ta prezentace přechází do fáze, že poměrně dost komentuje jednotlivé prvky, já bych to nechal na takové samostudium. Za mě tedy časově jsme na tom tak vlastně, že v minulém roce někdy v létě vyšla verze 18.1, v prosinci 2016 5.1 a v květnu 2015 5.0. Ty verze Apexu, jak jsem řekl, nejsou svázány s verzí databáze. Apex má verze poměrně často a když je release databáze, tak k ní přibalí tu aktuální verzi Apexu. Není tedy problém později nainstalovat ještě novější Apex nebo naopak na novější verzi databáze používat starší Apex. Apex většinou nespůsobuje, aspoň co já mám informaci od partnerů a od vývojářů, problémy, staré aplikace fungují dobře jako předtím. Je to dobré samozřejmě vždycky otestovat. Z těch novinek možná za mě od verze 5 předělaný user interface pro vývoj stránek, page designer, do té doby hodně wizardů, konfiguračních obrazovek, mezi kterými se přeskakovala, každá změna se ukládala hned v databázi. Teď naskočí v browseru něco, co vypadá jako normální IDE, třeba jako JDeveloper, vlevo strom subjekty, uprostřed náhled stránky, vpravo vlastnosti vybraného prvku. Zdá se mi, že na stránce od té verzi 5 se dá teďka udělat víc změn najednou. Říkám, nepracuji s tím, spíš ty informace tak nějak sleduji a nasávám. Když se někam píše PLSQL, tak se dá zobrazit okno editoru. Nemusím to psát do nějakých malých políček ve vlastnostech. Navítko se obarvuje čitelnější. Je to takové dospělé. Jde od té verze 5.1, potom se objevily nějaké, nebo myslím už od verze 5, šablony. Pak tam bylo od 5.1 grafy, které díky tomu, že Oracle přibalil Oracle Jet, jsou ještě lepší. Potom i v verzi 18, kdy ty grafy dřív tam nebyly nic moc, teď jsou opravdu výkonné, mají to, že i vypadají opravdu interaktivně a vypadají z mého pohledu k světu. Od té verzi 5.1 taky deklarativní podpora upozorňování na neuložené změny, kdy ten koncový uživatel nemusel ve formuláři, když edituje data, něco zapomenout, tak tady, když klikne na odkaz na jinou stránku, tak aniž by změny uložil, se mu objeví dialogové okno. Interactive grid pro výpis dat v aplikaci, taky asi zajímavý z mého pohledu. Od té verze 18 výrazně se mi víc líbila ta podpora pro ty webové služby REST, například reporty nad těma REST API. Dříve se to muselo programovat, zase vylepšený vývojový prostředí, efektivnější vývoj a podobně. Takže to je jakoby takový pohled do toho vývoje od těch posledních verzí 5, 5.1 až 18, kdy se ten Apex nějakým způsobem vylepšoval. Tady potom v té prezentaci jsou nějaké popisy těch jednotlivých prvků. Já právě, protože se chceme dostat i k té ukázce, tak je nebudu zmiňovat. Já myslím, že Libor si dokonce připravil, myslím, že ty se zmiňoval včera, že nepojedeš ani na 18.1, ale už na té ten early adoption. Jo, ahoj, tak já vás tímhle zdravím, první vstup. No, já bych to chtěl dneska vyzkoušet na verzi 19, tak uvidíme, jak nám to půjde. Takže já říkám, jenom za mě už taková finalizace. Bude to v prezentaci. V té prezentaci jsou zmíněné jednotlivé prvky té verze 18.1, ať už to je page designer, code editor, způsob práce s tématy. Nechci zase všechny ty prvky procházet, ale vy budete mít možnost takovým určitým samostudiem se podívat, kam ten Apex dospěl a jaké jsou ty jednotlivé funkcionality a ty jednotlivé prvky. Takže jestli teďka můžu poprosit tebe, Libore, že bys ukázal opravdu naživo, jak se s tím Apexem pracuje. To znamená nějaké vytvoření apky,
Případně, jestli už něco máš i hotového, bylo by to pro nás zajímavé, protože vím, že vy se Apexem zabýváte, že ty jsi v tom, řekněme, expert naproti mně, který jsem spíš takových jakoby pozorovatel Apexu. Jo, já jsem si pro vás dneska připravil jednu takovou ukázku, co si myslím, že se jakoby dost, nebo se kterou se jako dost firem, jakoby no s tím problémem se dost firem potýká, což jsou takový ty firemní sdílený Excely, který prostě jsou ve firmě, jsou sdílený a ty uživatelé se to navzájem přepisují, jeden to má otevřený, druhý zavřený. Tak jenom jsem si připravil jednu ukázku, jak jakoby převést takovýto Excel do Apex aplikace. A pak mám na ukázku jenom dvě naše takové monitorovací security aplikace, co lze vlastně v Apexu vytvořit. Takže pro začátek jsem si vytvořil takovýhle jednoduchý Excel. Je to vlastně nějaká simulace trackování tasků a projektů. Je tam nějaký, jo, název projektu, úkol, kdy ten úkol, no, projekt začíná, končí, nějaký status, kdo na Excel něm nevidíme. pracuje. Jo, promiň, aha. Přepnu se na Excel. Už rovná, OK, možná. OK. Jo, možná. Děkuju. Takže tohle je ten Excel, tady projekt, úkol, má nějaký začátek, konec, nějaký status toho úkolu, osobu, kolik ta osoba už na něm odpracovala hodin a kolik má celkem ten úkol alokován hodin. Takže takovýhle příklad firemního Excelu. A já bych se teda přepnul zpátky do Apexu a tento Excel bych jakoby z něho udělal v pár krocích pěknou Apex aplikaci. Takže zkouším teda nový prostředí, kde je přímo na Oracle se můžete zaregistrovat už na Apex verzi 19, takže dostanete nějaký testovací workspace, který si tam můžete vytvořit. A já se do něj teďka přihlásím. Tak, tohle je teda nové rozhraní 19. Zase trošku vidět, jak na tom Oracle dost jako pracuje, tak přibyly jakoby hezčí ikonky, je to celý takový uhlazenější, přehlednější. Takže možná to asi určitě budete znát, takže App Builderem vytvoříte aplikaci, takže buď máte možnost vytvořit novou, nebo jak Patrik zmiňoval, tady je k dispozici přes 30 různých ukázkových aplikací. Tohle je výborná věc, doporučuji, když začínáte s nějakou Apex aplikací, nemáte s tím třeba moc zkušeností, vybrat si aplikaci, která nejvíc odpovídá vašim potřebám nebo se nejvíc přibližuje té aplikaci, kterou byste rádi vytvořili, tak si ji nainstalovat a ona vám vlastně vytvoří kompletní databázový model, takže tabulky, indexy, nějaký navazující balíčky a vlastní aplikaci, takže pak už jenom vlastně můžete tu předdefinovanou aplikaci upravovat k obrazu svému. Takže já se vrátím zpět na App Builder a kliknu na vytvořit novou aplikaci a mám tady buď možnost úplně novou, prázdnou, ze souboru, anebo tu jednu ukázkovou. Takže já si vyberu ze souboru a buď můžete drag and dropem nebo vybrat Excel, anebo je tady možnost copy and paste. Tak já vám schválně ukážu. Přepnu se zpátky na ten Excel. Označím si takhle jednoduše celou tu oblast. A takhle ji vložím do toho textového políčka v Apexu. Kliknu na Next a vidíte, Apex se automaticky, jakoby tam je nějaký delimiter, což je tabulátor, tak si přechroupal ty data a rozhodil si je do svých vlastních sloupečků. Já se na to ještě tady můžu podívat Configure. Pomocí tlačítka Configure uvidím všechny ty sloupečky a data, co si Apex nahrál. Můžu pro zajímavost jenom takhle narychlo zkontrolovat, že to všechno přiřadil správně. Takže uložím.
A jenom tady vidím, že na line 1 považuje jako data. Takže já tady zaškrtnu first line contains headers a on z prvního řádku udělá vlastně názvy sloupců. Table owner digitech vlastní workspaceu a table name je název tabulky, kterou vlastně Apex vytvoří v databázi, kam uloží tyhle data, tak já si ji nazvu úkoly. Tady novinka od 19 verze při loadu si vytváří i errorovou tabulku, kam případně sype nějaké chyby z loadování. Tak. Kliknu na load data. Tam mám 44 řádků. Continue to create application. Tak a tady už máme nějaký interaktivní okno průvodce, kde si můžeme aplikaci pojmenovat, tak já si dám stejně úkoly. A máme tady tři základní stránky. Home, tam se dostanete po přihlášení, pak tam jsou úkoly, to je ta tabulka s interaktivním reportem. A pak je tam nějaká stránka dashboard, kde právě jsou nějaký grafy. Takže já bych ji třeba ten dashboard posunul na druhý místo, protože mám rád, když se připojím dashboard a až potom vidím nějaký detail, tak aby to bylo trošku chronologicky. Případně ten dashboard tady můžu oeditovat, podívám se, co tam je. Takže vidím, tady je nějaký chart 1, status, úkoly a tady už Apex za mě udělal jeden graf, je to pie graf, to je koláčovej, kde zobrazuje status a počítá počty statusů. Takže já si tam přidám ještě třeba jeden barovej, vyberu si tu tabulku úkoly, dám si tam například ty osoby a spočítám... nebo dáme status, no necháme osoby a dám si tady count osoby a nějak si to pojmenuju třeba osoby, ten graf. Uložím, tak posunu se dál na oblast features, to jsou nějaký featurey, myslím, že to je už od verze 5, který jsou v defaultu, vám Apex právě nabízí tu access control, že máte zprávu uživatelů, nějakou informaci o ta možnost jednotlivý uživatele, vám můžou dávat zpětnou vazbu o aplikaci. Jsou tam nějaké rozšířené možnosti, že si uživatelé mohou měnit styl a podobně. Takže já to tam zaškrtnu všechno, ať to tam máme a kliknu na Create Application. Samotné vytvoření trvá asi 10-15 sekund, je to velmi rychlý. Tak, teď už máme aplikaci, tohle jsou její stránky, tak si ji rovnou pustíme. Já se přihlásím. Jo. Takže to je ta základní obrazovka, kam jsme se přihlásili a máme tady ten náš dashboard, úkoly a administrace. Takže můžeme klidně rovnou na ten dashboard a máme tady nějaký předefinovaný ty grafy. Ten status Apex udělal sám, osoby jsme si tam přidali. Koukám, že graf 3, 4 se tam dal taky, jenom jsme si tam nepojmenovali ty jednotlivé položky, takže to případně můžeme udělat v editoru. A jdu dál na úkoly. Tady vidíme interaktivní report obsahující vlastně ten náš nahraný Excel, se kterým už můžeme pracovat. Takže já si tady můžu vzít jeden třeba task, tady kliknout na editaci, změnit, dát opracováno hodin, změnit z 30 na 35, uložit, případně smazat. Můžu, Libore, do toho jenom takový krátký dotaz za mě. Jak tady
postupuješ ve chvíli, kdy vím, že vlastně třeba ten status by mohla být číselníková hodnota, aby se vybírala z combo boxu. To znamená, teď se tam předpokládám, vytvořila jedna tabulka úkoly a kdybych chtěl ještě udělat tabulku status a tu potom připojit na combo box, nemusíš to možná dělat spíš jenom tak nějak. Jo, tak buď máš možnost si to vytvořit ručně v databázi, a nebo by si zase si Wizardu si to udělal v Excelu a můžeš to zase jakoby naloadovat do tabulky, ale musíš to jakoby ručně spojit, datový model. Rozumím. A potom napojení tady na ten sloupec status. Jo, to si vytvoříš v Apexu jakoby list a ten tomu listu dáš jenom jméno tabulky, to bude ta tvoje jakoby ten číselník. Ten status. A ten si to bude brát z toho, takže tam bude třeba, jako myslíš, ID a vedle toho třeba status právě probíhá ukončený nový. Třeba. Jo. A A tady teda v tom. pak tenhle report úkoly ale musím upravit, aby to nebyla koukačka přímo do tabulky, ale aby to byl teda select, který spojí úkoly Jo. a tabulku status. Ano, ale nemusíš ten select psát, můžeš si kliknout jakoby na sloupec status a dát mu právě jakoby ten list a value. Že nebude brát to ID, bude počítat s ID, ale bude zobrazovat value. Děkuji. Třeba bude ve verzi 20, že budeš mít 3 listy a automaticky to Oracle udělá, že to zjoinuje. Jo, takže tady pomocí tady interaktivního reportu si pak můžeme dělat grafy nebo případně svoje vlastní reporty. Takže když já jakoby si tady můžu udělat nějaký graf. Vyberu si label projekt, dám tady odpracováno, dám si nějakou sum, aplikuju. Tak já tady potom vidím, jakoby, že mi Oracle vytvořil pěkný grafík a můžu si ho tady pomocí uložit. Dám Save report, nazvu si ho projekt, třeba počet hodin na projektu. Udělám ho public, aby ho viděli všichni uživatelé. A už kdykoliv se jakoby zpátky vrátím tady k úkolům, tak si tady můžu z toho primárního reportu tak si můžu najít na počet hodin na projektu a už vlastně se mi udělá nebo automaticky naaplikují ty pravidla předdefinované a zobrazí se mi ten report. Ještě dotaz za mě, může se tohle uživatelsky omezovat, aby třeba ty si takhle to nadefinoval, ale ostatní uživatelé byli spíš konzumenti a případně mohli jenom do toho sešitu, do toho úkolu přidávat další řádky, případně ty svoje editovat. Může. Tady právě v té administraci máš potom možnost, je tady nějaký user management a ty tady řekneš, který user je vlastně creator, administrator, contributor a pak ty na tu jednotlivou stránku právě nastavuješ, kdo kterou stránku vidí, případně může editovat. Děkuji. Takže ta část administrace, to Apex vytvořil díky tomu, jak jsme tam zaškrtli těch 6 políček, že jsme tam chtěli vše. Takže my tady můžeme nějaký funkce odebírat, disablovat, enablovat. Jsou třeba ty feedbacky, nebo aby si uživatelé nemohli měnit styl aplikace. Pak tady máme nějaký ten dashboard, ten nám zase zobrazuje, kdo tu aplikaci využívá nejvíc, ve které hodiny, které stránky se využívají nejvíc, případně nějaké chyby, poslední aktivitu. To jsou nějaké taky reportíky. Top users, application, page performance, to je zase dobrý pro třeba vývojáře, že vidí, které stránky trvají nejdýl na načtení, případně kde to nejdýl trvá. Takže nějaké ladění. A ještě se možná vrátím tady zpátky třeba na ten dashboard. Tak jednotliví uživatelé, to je třeba ten user feedback, to tam můžeme mít, že ten uživatel má nějaký nápad nebo nějakou zkušenost, tak tady napíše například
hodil by se nový graf a odešle feedback právě administrátorovi. A ten administrátor, ten správce aplikace vidí v té administraci tady, tak má user feedbacks a vidí právě jednotlivé feedbacky od uživatelů, případně nějaké chyby, může se k ním vyjadřovat, případně jim dávat nějaké statusy. To taky jako není špatná vlastnost. Takže za mě takhle jde tímto způsobem jednoduše přeměnit nějaký sdílený, nevzhledný firemní Excel v jednoduchou aplikaci, která jakoby je velmi dobře zabezpečená, běží na databázi, pravidelně se zálohuje. Takže za mě já bych jakoby... ještě tomu Excelu potom měl dotaz. Apex předpokládám řeší, protože je to databázová tabulka, je to na databázi, tak Apex potom řeší i to, co třeba u těch Excelů je častým problémem, kdy přerostou v uvozovkách přes hlavu a jsou sdíleny na nějakém z úložišti, na nějakém centrálním serveru. To, že tam je nějaký konkurenční přístup, že tam je nějakým způsobem sdílený ty data, to znamená, o tohle já se vůbec nemusím starat, to za mě ten Apex vyřeší. Přesně tak. A je tam vlastně ten, že přihlašovací framework kompletní, takže i správa hesel, řízení, to v tom Excelu jakoby dost dobře nejde, nebo jsou tam nějaké vlastnosti, ale tohle je to velký krok kupředu. Děkuji. Ještě bych vám jenom ukázal ještě jednu takovou drobnost, pak takováhle aplikace funguje nádherně i na telefonu. Samozřejmě není to úplně dokonalý, jako když máte vyvinutou aplikaci na míru, ale když si zobrazíte tuhle tu stránku na mobilním telefonu, tak vidíte, takhle by to nějak zhruba vypadalo, že ty grafy jsou krásně čitelné, srovnají se pod sebe a můžete i pracovat vlastně s tím interaktivním reportem v nějaký omezený míře samozřejmě. Na telefon se toho moc nevejde, ale vidíte, že je to čitelný, je to použitelný. Takže vlastně i tím Apexem vlastně můžete ten firemní Excel, nebo že ho nazdílíte URL a vlastně máte i jakoby firemní aplikaci na telefonu. Za mě ještě otázka, ten telefonní režim musím nějak dělat, nebo to zase Apex dělá automaticky? To dělá automaticky? Apex automaticky, on pozná, že se připojuješ k aplikaci pomocí mobilního zařízení a už ti to automaticky nasajzuje. Mám možnost to potom nějak ovlivňovat, co na tom mobilu bude vidět a jak? Máš, ty na každý stránce si můžeš zvolit, jestli chceš, aby to bylo i pro mobily, anebo ne. Nebo naopak můžeš vytvořit manuálně stránku jenom pro laptop, jakoby prohlížeč na počítači a třeba jinou stránku pro mobily. Děkuji. Takže za mě tady ten Excel a teď jsem si pro vás připravil třeba verze 19, dvě takové aplikace, které máme. My se hlavně věnujeme správě databází zákazníků Oracle-ových a k tomu tvoříme jakoby Apex aplikace. Takže jedna jakoby z našich interních aplikací je právě monitoring databází. Takže já jsem si pro vás tady připravil ukázku naší aplikace Dimon v současné verzi. To je celá v Apexu, pokládám. To je celá v Apexu, ano. Děkuji. A dříve jsme používali Express edici, takže dlouho jsme jeli i na Express Edition a pak už nám nestačilo místo, takže teďka už jedeme na normální licenci. Takže Apex Daemon sbírá pomocí webových services XML zprávy nebo i dokáže přijímat e-maily obsahující XML zprávy. Ty se ukládají do databáze a Daemon je nějakým způsobem loaduje, parsuje, vyhodnocuje a zobrazuje. Podle nějakých předem definovaných metrik potom rozesílá nějaký alarmy, že se něco děje. Tohle je pak jakoby přístup, už jakoby ten frontend té aplikace, kam mají přístup jednotliví zákazníci, takže tam je vidět nějaký základní přehled o té spravované databázi, co je server, operační systém, informace o hardwareu.
Jsou tam vidět ty alert logy databáze, tak jsou tam různé historie stavu té databáze, informace o úložištích, tablespace, databázových souborů, redolozích. Máme tady i informace o zálohách. Můžeme vidět jednotlivé parametry databáze. Tady pak je nějaký doplňky, informace o databázových úlohách, které doběhly, nedoběhly. Tady se můžeme pomocí nějakého kukátka podívat pop-up window na jednotlivé běhy. Skytuje nám to informace o databázových účtech. Tohle jsou všechno interaktivní reporty, co jdou dělat v Apexu od verze 5. Jsou nějaký předefinovaný. A jdou ze všech reportů samozřejmě dělat grafy. A potom tady máme samostatnou oblast statistiky, která nám ukazuje využití té databáze. Takže tady máme nějaký předefinované metriky od počtu sessions, po paměť, po nějaké interní statistiky Oracle, události, swapování a podobně. Takže si tady můžeme přidávat, odebírat a zobrazovat nějaké grafy. Aplikace Daemon dokáže sledovat i jednotlivé aplikace právě na základě webových servis, nastavovat různá odstávky a samozřejmě tady nějaký konfigurační tabulka zpráv nebo obecné nastavení. Co ještě umíme, jsme zaintegrovali do Apexu pomocí třetí strany Jasper Reports. Jsou generování reportů jakýchkoliv do PDF, takže my jsme tady udělali, tohle byla konkrétně nějaká databáze XDigi a my jsme tady si pomocí Jasper Reports featurey pluginu udělali generování dokumentace, takže si tady můžeme vybrat, ke kterému datumu chceme vygenerovat dokumentaci nebo nějaký status report. To pak vypadá následovně, já kliknu generovat tuhle XDigi databázi, tady se mi stáhl report a ta dokumentace pak vypadá následujícím způsobem. Tady je nějaký popis, to je samozřejmě zadaný ručně, ale tady je nějaký informace o hardwareu, zase ty základní informace o databázi, parametrické soubory, nějaké aplikování patchů na té databázi, informace o úložišti, takže tablespacey, databázové soubory, file systémy, databázové účty, informace o síti, listener, nastavení crontabu, databázových úloh a potom tady nějaký grafy, růst databáze, zatížení serveru, využití CPU, IO na discích a podobně. Takže to je velký lákadlo nebo velmi často využívaný i našimi zákazníky, který právě ta dokumentace dost často pokulhává. Takže tady na jedno kliknutí si dokáže zákazník vygenerovat krásnou přehlednou dokumentaci databázy. Tohle je Daemon verze 3.0 a jak vidíte, tak bylo tohle Daemon 3.0 běží na starší verzi Apexu, používá starší komponenty, takže z tohohle důvodu my jsme přešli, nebo začínáme přepisovat, už budeme skoro hotoví, chystáme rollout nové verze Daemonu, to je Daemon 4.0 a tady už používáme ty komponenty od verze Apex 18, takže vidíte, že je to uhlazenější, modernější, přehlednější, takže tady máme nějaký základní přehled o jednotlivé databázi. Jinak všechno, co tady jakoby používáme, jsou standardní věci, co v tom Apexu jsou, případně nějaký minimální pluginy právě z těch stránek, co si Patriku ukazoval. Takže tady na této stránce vidíte nějaký grafík, nějaký report a dole zase nějaký využití serveru, CPU, IOs. Co by možná stálo zmínku, tady storage, tady uvidíte ještě taky nějaký grafy pěkný, využití databáze, místa pro archivní logy, tady je vidět pěkný graf využití nebo růst databáze v čase,
a tady zaplněnost tablespaceů a jednotlivých file systémů. Na všechno se budou definovat metriky pro nějaký případně upozornění operátora. Když bych zabrouzdal víc třeba do těch storage, tady jsme přidali novinku, a to je frekvence přepínání třeba redologu v databázi, takže jde právě vytvořit takovýhle pěkný obrázek s tím, s takovou tou heat mapou, která vám taky poskytne nějaké informace o nějakých píkách v určitý dny, hodiny. Jaké informace o parametrech, zálohy, vlastně informace jsou tam podobné, naopak některé věci přidáváme. Třeba tady ještě stojí za zmínku databázové parametry. Často jsou změněný uživatelé nebo databázoví administrátoři neví, kdy se změnili, na jakou hodnotu, takže tady je třeba vidět parametr memory target, kdy se měnil, na jaký hodnoty. Ještě jak jsi zmínil, za mě jenom dotaz, upozorňování, teď třeba notifikace pomocí e-mailu a podobně, má ten Apex něco takového přímo v sobě, nebo se volá něco dalšího, nebo jak tohle funguje? Používáme na to nějakou oráklovou package na posílání mailů. To Nejsem znamená, si. standardně se dají použít, ať už to jsou teda vlastně prvky, které jsou obsaženy v databázi. Jo, ano, jo. Jsou to standardní jakoby Oracle package, ale nevím o tom, že by Apex měl nějaký grafický nástroj na definici e-mailu a posílání mailů. Takže to je náš nový Demon. Pak tady mám ještě teda jednu aplikaci, a to je naše security aplikace, kterou právě využíváme pro zjišťování, nebo zákazníci využívají pro zjišťování zabezpečení své databáze. Je to nějaký security benchmark. Máme tam definovaných přes 250 kontrol. A jsou to kontroly od operačního systému až po databázi, uživatele, nastavení, parametry. Takže funguje to v principu v pěti krocích, že si zákazník stáhne skript. Máme pro verzi 11.12, platforma Linux, Windows, AX. Tady nějaký postup, jak ten skript spustit na svém prostředí. Skript vygeneruje jeden soubor, který zákazník nauploaduje do našeho systému a ten předem podle nějakých těch metrik, kontrol vyhodnotí a poskytne zákazníkovi právě takovýhle výsledek, benchmark result test a rozdělí mu to i na jednotlivé oblasti, které testy prošly, neprošly, s jakým výsledkem. A pak je tady i nějaký detail, právě který testy nedopadly dobře a co je potřeba napravit. Ten zákazník má možnost ty testy samozřejmě pouštět opakovaně, nahrávat opakovaně data a tím potom získává jenom jakoby diferenční rozdíl oproti minulému testu. Je tady možnost download i PDF report. Takže já tady stáhnu PDF report, ať vidíte, jak vypadá. Tohle je ten základní, jenom obsahující první dvě stránky. Já stáhnu kompletní. Nějaké regulativy vyžadují i jakoby tisknutý reporty. A tady už přímo vidíte opět nějakou tu hlavičku, kde všude jakoby ten test dopadl, nedopadl, s jakým výsledkem. A tady už jsou potom jednotlivý výsledky kontrol, takže tady nějaký remediation, observation a jak provést nápravu, případně jak zjistit ten nález. Takže docela přehledný a snažíme se to držet co nejvíc aktuální, aby to odpovídalo dnešním potřebám. Já poslední možná takový dotaz, se blížíme do finále. Za mě, když vidím ty aplikace, které jsou opravdu perfektní a
Zajímalo by mě, proč jste zvolili Apex? Proč jste to třeba nepsali v Pythonu? Já jako člověk, který s Apexem nedělá, dělám, pokud si něco píšu, nebo dříve jsem psal, tak jsem používal Python, případně nějaký jiný vývojářský nástroje. Mohl bys na tohle trošku? Jo, tak my už děláme ten Oracle 20 let, takže jsme na něm vyrostli od nějaké verze 7 i od toho Apexu nebo HTML verze 1.5. A takže byla logická jakoby cesta, ale když jakoby se podívám na ten trh, co se nabízí, tak je to jakoby velmi, velmi rychlý, jednoduchý, jak prezentovat ty data z databáze uživatelům. Pomocí nějaké jakoby zabezpečené cesty, ne, že to je export tabulky a dání do Excelu, ale že to fakt poskytuje celou tu robustní škálu, ty autentizace, ty reporty, jdou tam řešit role, práva. Takže Apex byl jakoby první a zatím jsme nenašli jakoby konkurenční aplikaci, která by byla lepší, jednodušší na to reklo databázi. Dobře, dobře, rozumím. Já tomu rozumím, samozřejmě rozumím i využití toho Apexu. Co se týká ještě poslední otázky za mě, robustnost. Když si vyvinu aplikaci, tyhle ty chápu, jsou to aplikace, řekněme, nějakým způsobem pro zaměřený hodně technicky na tu databázi. Kdybych si nad tím vyvinul vyšší, nějakou větší aplikaci, vidíš tam i možnost, že ji lehce můžou využívat stovky nebo tisíce uživatelů? Tisíce nevím, stovky můžu potvrdit, že ano. Vím, že tyhle aplikace používají i ve warehousech, takže desítky, stovky lidí používají a ten Apex tam jakoby běhá. Já vím, že dřív byla nějaká verze 3, se říkalo, že jo, Apex dobrý na malý aplikace firemní, ale myslím, že to už ta doba už je pryč, že se to změnilo a že už jakoby je to i pro použití právě pro stovky, možná i tisíce lidí. Super. Libore, já ti děkuju. Teďka v tuhletu chvíli bych vrátil slovo Vráťovi na závěr. Máme za sebou tu hodinu. Děkuji ti moc za tu ukázku. Pro mě to bylo hodně, hodně dobrý, protože jednak nemám ani zkušenost s tím rozhraním toho posledního Apexu, ale i tak i ty aplikace se mi líbily. Děkuju. Vráťo. Tak teď je prostor pro vaše dotazy, pokud jsou nějaké. Můžete využít okýnko Questions. Samozřejmě, kdyby vás něco napadlo dodatečně, tak spolu s tou prezentací a s tím videozáznamem pošleme i kontakty, na kterých potom nás najdete a můžete i samozřejmě dodatečně se na nás obracet, na kolegy. Tak pokud nejsou, tak já moc děkuji všem za pozornost, prezentátorům děkuji za pro mě velice zajímavou prezentaci. Doufám, že i ostatním se líbila a budu se těšit někdy příště u dalšího webináře. Děkujeme. Hezký den, Děkujeme. shledanou. Vám taky.